Ne, dneska tu jsme Dneska tu jsme s Štěpánem. Ano. Pozdrav, dobrý. Štěpán vypadá tak dlouhej a já jsem si změnil skin. Já jsem dělal za Robuxy, on ne? No jo, Ne, no. on tady míč, on tady má meč. Pojď za mnou. Jo, Štěpáne. Ne, no pojď už. Pojď. Štěpán. Jo, hurá, no. Já jsem Štěpán. Pojď sem, a tady díra. Daj. Štěpáne. No jo, palkou. Já fakt nenávidím. Já miluju palku. Among Us se blbý. Nestrkej do mě. Já nestrkám, skoč. Proč nestrkáš? Skoč. Ty Skoč. Já jsem umřel. Já taky. Tak si máme lítání. Štěpáne. Co je? Tak jo, no, lítání si mám. A pane bože. Půjdeme dolů znova. Já počkám, Štěpáne. Já jdu znova dolů. Hej, on tam někoho zabil. Štěpáne, já jdu taky dolů. Ne, mě nezabili. Já taky ne. Já tak vezmu lítání a pojď takhle. Uj. Ty vole, zkousem. Hej, tady máš ty. Among Us se blbý nebo tak. Ty Among Usy. Jdeme. Zpátky. Jsi v portálu? Jo. A jsem pojď Já nahoru. chci mít tady taky meč. Tak si ho vem. Co je to? Hej, Dick se tu mají. Dick. Hej, budeme tady na škovku. Jo. Pikáš. Ne, ty. Ty. Kdo to vymyslel, tak piká jako No první. tak jdeme kamenušky. Tak jo. Třikrát, jo? Počkej. Třikrát kamenušky. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. 1, 0. Ne, 1, 0. Kamenušky, papír, teď. 1, 1. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. A ty jsi 2, 1. A ty jsi nevěděl. Co? Ty jsi nevěděl. Ne, já si dám jenom tak. Kamenušky, papír, teď. 2, 2. Kamenušky, papír, teď. Tak píkej, no. Tak já píkám. Do tolika? Do 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Ještě ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Můžu? Ještě ne. Nepovedlo. Ještě nepovedlo. Dobrý. Můžu? Koukej. Nekoukám. Ty víš, tak kde jsem. Nevím vůbec. Třeba tady? Ne. No podívej se někam jinam. Jdi na ten balkon. A jdi k tomu, no. Čej? Já tě vidím. Dobrý den. A ty jsi to věděl. Protože jsi mi radil, takže pikáš. Sakra. Pikáš? Jo. A- A do 20. 1, 2, 3, 4, 5, Ne, 6, ne. 7, 8, 9, 10. Ne, ještě. Běž nikam 1, jinam. 2, 3. No to, já to chci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jdu na to. Kde jsi? Hej, ta panenka na auto. Jaká panenka? Jo, dobrá panenka. A jdu se vole. Ukážu. Ne. Ty jsi nahoře. Ne. Jo. Ne. A tak aspoň mi napověď, já jsem ti taky napověděl. Je to o ubleku a je ubleku a je jako oblečení a je tam deka. Vím. Ne. A je tam takový člověk, který hýbe takovým hlavou. Jo, vím. Mám tě. Hej.
Jako tady, jo? Já jde tady. Ty jsi mi to střeše! Ne. Můžem tě. Ty hajzle! A já budu tě. Budu tady a potom na střeše. A... Tak do 20. Každý. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm, osm, devět, Šest, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, Dokecáš. 20, 21, 22, 23, 24. Dobrý. Můžu? Ne, ještě ne. Dobrý. Já nevidím. Co vole? Pošli Já tam. tě vidím, vole. Jako... Ahoj. Ne, tak to nejsi ty. Já tě vidím. Tam lidi okolo toho. Co? A já tam nejsem. Kde jsi? Jak ti ukážu. Jsem na stromě. Nikde. Dobrý den. Já tě vidím. A ty Jsi nejsi tady. Jsi tady. Jo. A, tak počítám já. Raz, dva, tři, Počkej, nekoukej se. 4, 5, Počkej. 6, 7, 8, 9, 10. Ne, ještě ne. 12, 13, 14, Nekoukej 15, se. 16, Ne. 17, 18, Ještě ne. 19, 20. Ještě ne. No to je jedno. Vezmu na tu minutu. No to jsem slyšel. Já to jsem byl já, ale. Já vím, to seš. Ne. A ty jsi na tom ty čtyřce. Ne. Já. Ani tam. Je to u toho velkého stromu nejde. Tady? Jo, nejde tady. Ne jako úplně nejde tady, ale je to jako strom. Je tam. No, tě našel. Ty hojzle. Tak já teď pykám. Já pekám. Jo, ty vlastně. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm, osm, devět, Tak 10, počkej, ještě ne? 11, 12, 13, 18, Ne, počkej, ještě ne. 23, 24, 25, 26, Ale já nemám ještě na to čas. 29, Chápeš? 30, Ale já to ještě nemám. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Dobrý. 41. Dobrý? Ah, Trošku mi řekni. Trošku mi řekni. jsem někde dole po ně. Čaj, ještě ne. Já jsem zapomněl. Určitě vidí, hej, já tě viděl. Vidím tě! No, ale ještě ne, já jsem zapomněl, kam se potřebuji. Já tě vidím, ale... vím! Jak se to platí? Nechci jsem. Pod matou si. Pod mapou. Vidím tě. Viděl jsem tě. No, ale to fakt neplatí, počkej. A viděl jsem tě. Ale počkej už! Víš, že já jsem furt tady padu, co by jsem tady. Už. Ještě ne. Dobrý. Takže třeba se musím říct tam. Tak já pykám. Co? Pykám. Co? Když jsi mi našel. Jo. 1, 2, 3, 4, Ještě ne. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, mám to. Ne, znova. Ty jsi velký kartu. Ještě jednou. Já jsem tě viděl. Tak mě Já najdi. se tak nevidím, ale. Já se tak najít. Jak ty lítáš všude, já nemám kde. A ty chceš vědět, jaký horor? Ne. Ale já fakt tě nevidím. To nečíšťuju. Já nelítám prostě. A lítám si. Já nelítám. Nelítám. Tak lítáš. Ne, nelítám. To já už je nevidím. Mám tě. Nelítám. Já nelítám, ale. Já nelítám. Já nelítám. Hej, ona tady za mnou chodí to plně. Já nelítám. Lítáš. Ty sám na sebe, že nelítám. Takže, víš, že já lítám? Co? Ty jsi poslal, vím, kde jsi. Tak jde.
Mám tě vidím. Ale ty vtok, ty všude. Hele, budu domů nebo ne? Zjistíš to? A ještě nechci, zjistíš to? Mám tě. Jak to víš? Já jsem tě viděl, to. Tak jo, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 15, 14, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Můžu? Ty vole! Já nejsem v tom. Já nejsem v tom. Dej mi náprovedu. Jsem pod ničím. Pod něčím. Pod jako pod. Pod jako pod. Ty vidím, ale. Já nevím. Ale já nevím. Ty nevíš, že jsem. Jo, už asi vím. Pod Pod zemí. Jo. Hurá. Pod zemí jsi. Jo. No takže jsem doma. No, ale jsi tam byl. Protože já tam nemůžu. Protože jsem Super Mario. Můžeš podletět. Já jsem pod kartou. Tak já tě zkusím prostě najít. Zůstaň tam a já tě zkusím najít. Ty nevíš, jak se tam dělá pod kartou. Počkej, já tam letím. Ale já tě už vidím. Šel pod kartou. No, Jo, vidím tě. tam nejsem já. Jo, to jsi ty tady. Tam nejsem já. Jo, to jsi ty. Já vím, že to jsi ty. Nejsem. Já to vím, že to jsi ty. Ha, vidím to. Vidím to jsi ty. To jsi... Jo. To jsi vydal taky. Jo. Mario, už jdeš domů. Jo. Teď jsem... Spad jsem, ale. Hele, tak tady máš zkušený. Ale spad jsem. Jak asi můžu? Jsem spad. Nevím. Tvoje máma už bude zvát, ne? Co? Bude tvoje máma zvát. Já si domů. A my jsme tu kytaru. Co? No, my jsme tu kytaru. Žlutou. Já ji tak nikdy používám. Vidíš ji? Co? Nedíkneci. Musí Já já jdu už tak domů. Já nepoužívám. jdu domů. Já jdu domů. Pojď, Já jdu domů. fakt jo. Moje máma bude nadávat. A ještě vyřeším. Ale já chci hrát něco jiného. Ale my natáčíme. Ty vole, jak by mě dobylo. Tak jo. Ahoj lidi, do dalším novým videu. Čaute. Ahoj.